Ahoj přátelé štíhlých kol. Tentokrát bude naše video trochu jiné. Kolo, které budu stavět, není pro mě, ale pro mého kamaráda a laskavého fanouška našeho kanálu Jakuba. Koupil si starší kolnágo Master Olympic a požádal mě o rozebrání, vyčištění, vyleštění rámu a složení s výměnou některých komponentů. Děkuji za důvěru, Kubo. Kolnágo Master je podle mě jeden z nejlepších železných rámů cyklistické historie a pro mě je i milou vzpomínkou na mého tátu. Táta mi ho koupil kdysi v roce 1995 a hned po první jízdě jsem si připadal, že mi ho udělali přesně na míru. Prostě jsem se cítil, jako bych se na něm narodil. Je v něm spojena krása s dokonalým zpracováním a funkčností. Tak tedy ještě jednou díky, Kubo, za pěknou sobotu s tvým mástrem. Pokud se vám naše video líbí, klikněte prosím na odebírat, ať vám nic nového neunikne. Připravujeme další renovace a stavby těch nejlepších kol zlaté éry silniční cyklistiky. Přirostl.